musím právě proto velmi přesně sledovat termín. Jsi normální, vole, vyhaď si dostat. Zase nemá co dělat. Dej piči, vole, telefon do ruky. Jsi nadržený, co? Jo, tam mě míří kamera. Kurva, vypni to už, vole. Ty si fakt uchyláš, ale. Zatoč si tam. Ten zvuky. Ty čeho? Každá si tě dáme do sejfu. Hej, King Kongu. Genetická uchylko. Špinostasových kulí. Hej. Na nohu.